Oba dva, bratr i já, jsme se narodili ve Vnorovech. Na Slovácku tomu říkají Znorovi. Naši odsud odešli nějak v 25. roce nebo 26., takže já osobně si ze Vnorov mnoho nepamatuji. A když jsem je před týdnem navštívil, tak jsem celkem si dost málo vzpomínal na to, jak ty Vnorovy vlastně vypadají. Vnorovy. 7. února 1922 se tady narodil Jan Skácel, básník, jehož verše uslyšíte. Muž, který na Jana Skácela vzpomíná, je malíř Petr Skácel, jeho mladší bratr. I on už se dnes toulá za rámy svých obrazů v krajinách ticha. To byla asi maminka v tom věku, kdy ji otec znal. To je obrázek, který maloval tatínek. A myslím, že je dosti dobrý. Ještě u paní Skácelové, u Boženky, je podobný obraz o tatínka, kde je namalovaný Honza, když mu bylo asi 5 nebo 6 let. A je to dosti podobně jako namalováno, jako tady ten portrét maminky. Tatínek se tam vrátil až ve 20. roce. A sice, když se vrátil z Ruska, kde byl legionářem, a z ruských legií přes Šanghaj a přes Portsajt se vrátil do republiky a nakonec navštívil maminku a jako starou vlastně takovou lásku, abych se tak vyjádřil. A tam se vzali nakonec. Maminka učila na škole, a tatínek, který měl nedokončenou techniku, kterou už jako unaven z války nechtěl dokončovat, tak nakonec také se věnoval učitelskému řemeslu a myslím, že velmi úspěšně. Na dlouhé lavici kolem 4 obílených stěn seděly děti, které zemřely teprve nedávno. Nyní čekali na svoji druhou smrt. Seděli způsobně s ručičkama v klíně, docela bez hnutí a tiché natolik, že za otevřeným oknem bylo slyšet řetízky podzimních kolotočů. Malými zátylky se opírali o zeď a čekali, až přijde učitel. Čekali trpělivě, jak zaživa už nikdy. Tu ozvaly se kroky na chodbě, učitel vstoupil, vešel, bez tváře, jako by nebyl práh, a děti pozdravili mačky. A protože už byli kdysi po smrti, žádné se bázní nezachvělo. Věděli všechny, že jedenkrát je málo. Když potom začal vyvolávat podle abecedy, vstávalo jedno za druhým a s lehkou úklonou hlavičky sotva ochmířené drobnými krůčky opouštělo třídu. Malinci byli, samí prvňáčci. Maminka ta pocházela z Vysočiny. A sice v okolí Tišnova je taková malá vesnička, to není vesnička, tam má asi 3 nebo 4 domy. A jmenuje se to Prosatín. On ještě existuje Prosetín, ale toto je Prosatín. A tam ona se 1886 narodila. A zde prožila vlastně takové dětství,
ten prosatin je částečně namalovaný tam na tom jednom velkém obraze. A pro tu maminku jsem namaloval obraz, který se jmenuje Maminčina krajina. No. Ten jako podle mého názoru i s těmi ovečkami tady do určité míry odpovídá takové té nekomplikovanosti a jednoduchosti té krajiny, ve které jako dítě vyrostla. Jinak taky to trošku odpovídá nezvalou verši Moravo ovečko tichá. No a to asi tak vyjadřuje, i když nezvál to pochopitelně, nemyslel na maminku, jo, tak to vyjadřuje nějak celou tu náladu, ve které ona žila a kterou ona prožila. A já vím, kam odcházejí maminky. V červenci začnou se nám toulat, nejdřív jen malounko a jen tak mezi dnem, aby nezatměli. Potom jsou dlouho, dlouho z domu. Byli daleko. Vypravují, že u nich doma kdysi žil slepý kovář. A že každý jednou hodil kamenem. Trošičku chrůmají, jak poranění ptáci. Jednoho dne musíme maminku jít hledat do noční trávy. Ráno dojdeme k zarostlé brance. Orosené pne se v plamenku plotním cizí dětství. Potkáme děvčátko a odněkud je známe. Chtěl bych se zeptat, ale nesmím. Tam nad těmi dveřmi je podobný obraz, který se jmenuje Tatínková krajina s jeho českým rybníkem. On byl člověk silně intelektuálně založený, který uměl několik řečí, který byl výborný matematik. Napsal jednu docela, ještě v první republice, docela slušnou sbírku básní. Také byl výborným pedagogem. Pokud by někdo hledal, tak ho najde v Masarykově slovníku naučném pod heslem Emil Skácel, český pedagog a legionář. To je podobizna tatínka, asi tak z doby, kdy měl 80 let. On se narodil 1890 a zemřel v 85 letech. Tady ta ruka, jak je tady nakreslená nebo namalovaná, to je právě ta jeho levá ruka, která po zranění byla do určité míry málo ovladatelná. No. On tady vypadá tak dosti přísně, ale naopak to byl velmi tolerantní člověk, který měl pochopení pro nás oba dva. Ty obrazy, které jsem namaloval nebo pokoušel se namalovat, mají hodně vztah jednak k naší rodině a velice často, když tady sám sedávám, tak o těch událostech velice často přemýšlím a mnohé jsou přímo ne ilustrací, ale komentováním toho, co jsem zažil. Třeba tady ten obrázek, ten je můj otec těsně před smrtí, asi týden před smrtí, než zemřel, kdy už se jaksi to oko se dívá někam jinam. A je zajímavé, že tím okem je i si podobný, jak to tvrdí mnozí lidé. Tam ten obraz naproti je asi dva dní před smrtí,
kdy už byl zcela odvrácen od života a díval se, jak už jsem to tady řekl, někam jinam. Ten obraz nahoře, který mě dal hodně práce, a ještě nevím, jestli je úplně dodělaný, je vlastně, nebo jmenuje se Smrt básníka. Tady dole jako, kdy Honza někam odchází, také pryč. No, podobně jako v tomto případě. A je zde motivován ještě takový černobílý portrét maminky, také od někud odjinud. No? Tak nějak je to ten obraz myšlený. No? Vlastně celé naše dětství proběhlo v Poštorné. Od těch nejkrásnějších dětských vzpomínek až po dosti takové tragické zakončení toho pobytu. Je to zase Slovácko jako v Norovi, ale trošku jiného charakteru. Poštovna byla tehdy silně průmyslovým městisem. Dneska je to Břeclav. A tam jsme žili v podhůří Palavy. Palava z Poštovné byla vidět ve svém obryse. A pod Palavou potom kouzelné lednické rybníky, které byly častým cílem našich výletů, především o prázdninách spojených s koupáním a podobně. Otec si tehdy koupil motocykl se sidecarem a často nás právě prováděl tou krajinou, zajížděl až do Mikulova, který pro bratra i teď po válce byl častým jako cílem jeho výletu s paní Boženkou, s jeho ženou. Takže celé to prostředí těch lužních lesů, které se tahlo až k Rakousku, které dneska do určité míry už není v takové podobě, jak bývalo tehdy, to vytvářelo rámec našeho, dá se říct, opravdu šťastného dětství. Už tehdy bratr se začal zajímat o literaturu. Mluvil jsem o tom, že na to měl silně vliv otec a celá naše rodina. A když potom jsme začali chodit do gymnázia v Břeclavi, bratr o 2 roky dřív, tak z té doby jsou jeho první pokusy básní, které psal jako 16letý nebo 15letý chlapec, které se asi většinou ztratili, bohužel, ze kterých si pamatuju jen velice málo. Vím, že tehdy napsal báseň na Van Gogha a z té si pamatuju jenom jeden verš, který si tady v ateliéru často opakuji, když se dívám na prázdné plátno. Ten verš zněl: prázdné plátno volá po obraze. To je, myslím, takový velice pěkný verš na 16-letého, 15-letého jinocha, velice vyzrále udělaný. Kam zmizela nám princezna? Kam utekla? Kam schovala se? Ve které zemi pávy pase? Kdo do té země cestu zná? Je daleko. A je až kdesi za 7 řekami a lesy. Tak daleko. A ještě dál. V té zemi za železnou mřeží, ve vysoké až k nebi věži, princeznu černokněžník střeží. Být princem, nic bych neváhal, jal bych se přes ty řeky brodit, princeznu šel bych vysvobodit, černému muži bych jí vzal. Tomu, co za železnou mřeží ve vysoké až k nebi věži princeznu hlídá, přísně střeží. A jestli vrátíme se zpátky, s princeznou budem pásti pávy,
na našem dvorku. Ne až kdesi za sedmi řekami a lesy, tam za horou. Ba, ještě dál. Ta idyla skončila neúplně, ale už se zešla, začal se ukazovat konec té idyly v roce 1938, kdy poštolanské obyvatelstvo, kde jsme nikdo nevěděli, kde je Němec nebo kde je Čech, Němců tam bylo celkem málo všem, jo? Tak naraz se začali, zvlášť mezi mládeží, zřejmě vlivem západního souseda, začaly se v nich jevit jakési takové odtažité vztahy k nám a k republice. Já si pamatuju třeba, že tam byl kovář, který se jmenoval Růžička. Když se stavěli máje, tak on to obepínal těmi železnými pruhy, aby z několika kusů ta máje mohla stát. A tento Růžička, který mluvil po slovácky nebo po břeclavsky, který se jevil nám jako Čech nebo jako jednoduše jako náš člověk, kterého jsme s bratrem často obdivovali, když jako koval na kovadlině nebo když jako okovával koně, ten nakonec padl u Stalingradu. A takových bylo víc. Jo? Naraz se v poštorné, co si stalo. To až se v září stmívá, už bez sametu drsně, naholo, po poli chodí Smuténka a zpívá. Smuténka chodí kolem hrud, šedých jak skřivani, a zpívá. Je příběh starší než já, než moje smrt, než smutek ze mne odpusť. Zpívá si na poli Smuténka a chodí po konopných cestách. Pod zimu. V tom poválečném období vstoupil do básnického života Honzova Oldřich Mikulášek, který byl tehdy redaktorem Rovnosti a kam Honza zasílal některé básně a Oldřich v něm opravdu poznal talentovaného básníka a vlastně mu umožnil do určité míry cestu dál, i když Honza pochopitelně svébytným způsobem pokračoval. S ním se pojí také historie Hosta do domu, který původně byl redigovaný Macákem, Oldřichem Mikuláškem a Tomečkem. Po nich to potom převzal Honza jako šéfredaktorství na doporučení Mikuláškova. Změnil formát na ten známý formát Hosta do domu a vytvořil jeden z nejlepších časopisů literárních v republice. V tom slova smyslu zda se do určité míry podobal jak Čapkovi, tak Nerudovi, kteří spojovali svoje umělecké literární dílo zároveň s novinářským. Neruda, Fejeton a tak dále, Honza, Host do domu. A myslím, že by stálo za to některé čísla Hosta do domu znovu vydat a jistě by byla po nich velká poptávka, jako po nich neustále poptávka je. Na celém světě není tolik ticha, jako když sněží v Dolních Kounicích a probořenou střechou katedrály snáší se k zemi bílý sníh. Slavík tam zpívá v létě celou noc a němá luna na cymbálek hrá. Stříbrný nástroj, který nemá strun, pod volným nebem v troskách kláštera. Ty holé zdi, tu stojí po staletí, kde byla dlažba
dávno roste pír. Spředena touhy pana odmotává a nad hlavou jí létá netopír. Když odmotala všechnu hebkou přízi, složila ruce v klín a zatajila dech. Na nebi zvolna zhasínají hvězdy a netopír jí usnul ve vlasech. A co jsou staletí? A co je vlastně věčnost, než ve vesmíru opuštěný kout? Ve studni času utopil se okov. Na dno té studny nelze dohlédnout. Rok 68 zastihl bratra v takovém vrcholném období jeho novinářské činnosti. Potom v roce 70. se šéfredaktorství Hostatu domu vzdal a zůstal vlastně na takové ve třech úvozovkách předu i vzadu volné noze. Tedy bez prostředků vlastně. Jeho sbírky, které předtím se vydávaly, a i nové, které psal, nebyly vydávány. A tu dobu takzvané normalizace, kdy byl nakonec vyloučen nejen z ústředního výboru Svazu spisovatelů, ale nakonec vyloučen i ze stranické organizace, tak v této době žil velice těžkým životem, nejen po stránce finanční, ale především po stránce psychické, kdy chtěl si mnohé věci ověřovat. On byl člověk, a to zdědil po tatínkovi, který se snažil dopracovat nejen v tom básnickém díle, ale i po jiných stránkách se snažil dopracovat pravdivému pohledu na věc. To do určité míry také bylo, nebo působilo tak trochu rozpornost jeho povahy a jeho jednání s lidmi. Mnozí lidé jako se s ním střetli, ať už z takových nebo oných důvodů, ale především si málo kdo uvědomoval, že jestliže Honza se s někým střetl, tak se především střetl sám se sebou. No, to bylo vyrovnávání se z vlastní osobnosti. To i v básnických sbírkách on pořád hledal, nebo v básních nehledal něco takzvaně krásného nebo podobně, ale hledal v tom poznání jednak objektivní situace, ale především poznání sebe sama. Když napsal, dej Bože, ať jsem nehledaný, to byl verš z jedné jeho básně, to byl jako smysl do určité míry jeho poezie, jeho básnického snažení, které nebylo jenom jako navenek, ale které bojovalo vlastně s ním samotným. Tu dobu, kdy byl celkem bez prostředků a kdy byl v jakési psychické krizi, tady je třeba vzpomenout ze vší vážnosti jeho manželky Boženky, která ho podržela nejen finančně z malých prostředků, které také sama měla, ale především ho podržela psychicky. A Honza do konce svého života právě tuto vlastnost své manželky nikdy nezapomněl. Ještě si přiťukneme a vypijem to tiše. Nikomu nepovíme, co víno o nás zdá.
a spadne hvězda, tenká jak plíšek, a voda blízko mostu bude stříbrná. Neboj se, ničeho se neboj. A třeba bylo nejvíc zle, vždycky se najde někde člověk, který se vejde na housle. Potom, když v 80. letech nastal trochu obrat a přece jenom mu vydávali, i když třeba jenom regionálně někdy, některé sbírky nebo dětské knihy, tak už se situace trošičku začala lepšit. Ovšem Honza stále nedůvěřivě se díval na celkovou situaci a víte, že on zemřel 7. listopadu 89, tedy 10 dní před o němi událostmi, kterým se říká sametová revoluce, tak Honza jako nějakým způsobem vnitřně, intuitivně, jako umělec vycitoval, že se něco stane. Ovšem, to, co se stalo, už se nestalo za jeho života. Někdy taky se lidé na to dívají trochu zkresleně. Jednou mě Honza řekl, víš, Petře, jsou v těžké situaci, ale možná, kdybych nebyl v tak těžké situaci, a on si byl vědom, že je dobrý básník, že bych takové verše nenapsal. Takže je to třeba brát jako z obojí stránky věci. Nevidět to jenom negativně, ale nehledá v tom pozitiva za každou cenu, ale jednoduše je to zápas básníka, velkého básníka s okolím, se sebou samým a ze skutečnosti. Tři velké smutky jsou na tomto světě. Tři smutky veliké a nikdo neví, jak se těm velkým smutkům vyhnout. Ten první smutek, nevím, kde zemru. Ten druhý smutek, nevím, kdy to bude. A poslední, nevím, kde se na onom světě octnu. Tak jsem to slyšel v písni. Nechme tak. Nechme, jak zpívá píseň. Dokažme vzít za úzkost, jak za kliku. A vejít.